Psal se rok 1966. V Holicích na Pardubicku byl otevřen památník doktora Emila Holuba. Byla tak završena dlouholetá snaha věnovat slavnému rodákovi, který zemřel v roce 1902, důstojné výstavní prostory pro jeho unikátní sbírky z afrických cest. Za jeho života to občas vypadalo, že svět stojí o Holubův odkaz víc než rodná země. Holický památník v těsném sousedství kulturního domu soustředil nejen Holubovi osobní předměty, dokumenty a kresby, ale i zoologické exponáty a figuríny afrických domorodců. Holubovo muzeum navštívil do roku 2009 bezmála 1 400 000 návštěvníků. Píše se rok 2012. V Holicích na Pardubicku je po dvouleté rekonstrukci otevíráno Africké muzeum doktora Emila Holuba. Takže ve středu 2. května je tady důvod k malé oslavě. Muzeum nabízí zcela novou a rozšířenou expozici. Autorem jejího projektu je architekt David Vávra. To může být velký dík těm, kteří to realizovali, protože myslím, že ty prvotní kresbičky vlastně našly svýho obsahu, ale samozřejmě, jestli najdou cestu k divákům, to určí teprve diváci. Znovu otevření muzea zahájili zcela neformálně svými bubnovými rytmy členové souboru ze škol svítání v Pardubicích. Mezi hosty byla velvyslankyně Jihoafrické republiky v Česku, její excelence Celia Sandra Botta. Účast pardubického hejtmana Radko Martinka, představitelů města a řady významných hostí jen potvrzuje, jaký význam Holice a celý region muzeu přikládají. Jednak bez podpory regionálního operačního programu bychom tu rekonstrukci v takhle rozsahu nebyli schopni provést. Ta stará byla existovala přes 40 let, že jo? Čili to byla klasická muzejní expozice, takže už ta návštěvnost šla výrazně dolů. Takže my si od toho slibujeme, že teda na těch 10, 15, 20 let to zase bude oživení a že prostě ta návštěvnost kolem 20 000 návštěvníků ročně bude. Je to originalita, která se nikde neopakuje a navíc je spojená ještě s další podobnou expozicí, tentokrát ve Vysokém Chvojnu. To znamená, turista sem přijede, prohlédne Afriku a pak se pojede podívat na naši přírodu a co nás obzvlášť zajímá, může se tam zrovna ubytovat. Takže může zde strávit ne 2 hodiny, ale něk třeba několik dnů. Ojedinělá expozice inspirovaná životem doktora Emila Holuba a jeho cestami po Africe využívá moderní audiovizuální techniku s řadou interaktivních prvků. Nechybí vyvíječ projekční mlhy, za níž se otevírá pohled na stylizovanou řeku Zambezi a Viktoriiny vodopády, ústřední motiv expozice. Za nimi venkovní část s projekcí v jedné z chatrčí domorodé vesnice. Vlastně tam u Viktoriiných vodopádů jsem si uvědomil, že vlastně ten přírodní kontext je strašně silný a proto jsem se snažil, aby vlastně tady to je celý takovýto edukativní, aby se došlo nakonec, kde je nějaký emocionální vjem, nevím, jestli to na vás jako by taky ta skleněná stěna přenese, ale že za tím poznáním té země je něco, co jako člověk jako nedostane jenom, že si přečte o Emilu Holubovi, že to je emocionální zážitek a že by to lidi mělo vzbudit tomu, aby cestovali. Ne, každý má teda samozřejmě možnost čas jet do Afriky, ale proto je tam ta díra, že můžu jít tady do té přírody, třeba do Chvojna. Proto ta expozice tam končí tím průhledem, že muzeum nekončí 4 stěnama, ale cestou dál. Nová expozice se věnuje i Holubově chotí růženě. Především díky ní se velká část sbírek uchovala. Těsně před svou smrtí v roce 1958 věnovala Holicím řadu vzácných exponátů. V expozici dostali prostor i Holubovi následovníci. Hanzelka se Zikmundem a trabantista Dan Přibáň. Nechybí malý promítací sál, jemuž vévodí dnes už populární lev Prince. U vzniku původního památníku doktora Emila Holuba v Holicích byl v roce 1966 pan Miloslav Kment, tehdy ředitel kulturního domu, dnes jeden z mála pamětníků té doby. Já jsem byl hlavně velice spokojen tehdy, že se nám povedlo, jak se říká, na koleně udělat něco, co vzbuzovalo potom mnoho let obdivu. Samozřejmě velký podíl na to mělo přírodovědné oddělení Národního muzea, ale také spousty tedy spolupracovníků a aktivistů a všechno se dělalo, dá se říct, z jedné vody na čisto, poněvadž nebyli architekti, nebyli projektanti,
ale přesto to vydrželo hodně dlouho. Projekt rekonstrukce Holického muzea byl spolufinancován Evropskou unií z Evropského fondu pro regionální rozvoj a jeho celkový rozpočet přesáhl 22 milionů korun. Jde o unikátní turistickou atraktivitu Pardubicka, která nemá svým pojetím a zaměřením srovnatelnou konkurenci. I proto je tady očekáván zvýšený zájem návštěvníků o novou expozici. Každý den otevřeme pro návštěvníky v 9 hodin, od úterý do neděle. Pondělky zůstávají tak jako dříve zavíracími dny. No a od 9 do 17 hodin návštěvníci můžou přijít a pokochat se naší novou expozicí. Otevřeno bude od dubna do října, s tím, že v dubnu a v září, v říjnu budeme mít pouze do 16 hodin a jinak ta plná sezóna od května do srpna budeme mít otevřeno od 9 do 17 bez polední pauzy. Vnímat novou expozici všemi smysly. To je nevyslovené motto Afrického muzea doktora Emila Holuba v Holicích. To vyslovené je uchování odkazu tohoto holického rodáka a zároveň posílení prožitkové turistiky v celém pardubickém regionu.